Takže čau lidi, vítejte u nového videa a u také 20. dílu ze hry Jurassic World Evolution. No, konečně. No já jsem si před chvilkou, že jsem teď chvilinku hrál, když jsem konečně, odemknul misi pro Entertainment. Jo, tohle bude doufám rychlý. Bude rychlý nebo ne? Jo, nebude to rychlý. Počkej, T-Rexe. To sem nedám, že ne? A nebo dám? Sem to dám. We need more warm bodies coming through the turnstiles. Whatever it takes to do that, well, let's do that. Make a change for the better, am I right? Yep. No, se dáme raptory. Ale já nevím, jak se So that T-Rex I mentioned earlier, let's get a new one into the mix. Do it, and a star is most definitely born. Oh, and make sure our guests get a front row seat to the show, obviously. A T-Rex will always draw attention, but I shouldn't have to remind you how dangerous they can be. The world has never seen a predator. To se mě. Je to tak až tak moc nepotřebuju, takže teoreticky jim by to mohlo stačit, ale já doufám, že jim to bude stačit, já nechci, aby utíkali. Jak se na to T-Rex jsem nevypočítal, já se teď nepamatoval. Kurva, 6 milionů. Kurva. Já ho snížím. No točičku snížím rating, protože... Já potřebuji, aby se povedl. No já mu to... Točičku. Hej. Já chci, aby se fakt jako povedl, takže já ho dám za 2 miliony. A fakt, potřeba, aby se povedl. Jo, počkej, on 300, aha. Kolik máš ty debile? Uděláme na 300 tedy, pardon. Dobrý, no, tak bude stát 3 miliony, no, bože, no. Tak jsem to trochu nevypočítal, no. Každý se spotne někdy, ne? Potravu nepotřebuji. Toho Asmosaura. Jasné. A víš co? Chci trošičku pomůžu. Jemněte tady prosím jednoho toho Ceratosaura. O co se jako chtěl? Fajtit? Jste retardovaný? Že ano. No. Dáme než nám uspí toho zbrat. To je opřed to T-Rexy. Podívej, kdo mi je mi. Dobrý. Nemi, nevadí jim to tu. Já jsem se bál, aby... To je dobrý, dobrý. Je to safe. Tady asi budu muset taky dát něco malýho. Jako malou svině. Dobrý. Já mám 100 tisíc? Jaba. Když možná za tady toho by mi dali víc, že? To je jedno.
Ještě, ty vole, ono to drahé, ano, ono to stojí hodně. A ono chce ty baby bílo, že já chci. No, asi je nepřezvečím, že já. Protože... Lovám seru. Asi to nepřesvědčím, aby to žralo trávu, že já. Já se taky myslím. Škoda. Pojď, nějaký peníze, nějaký cash. Spolu škoda. No, já vím, že tak to, no, teď jsem moc nehrál tuhle hru. Já mám úplně novou reputaci, ah, shit. No, trochu jsem nehrál, no, protože... No co, protože, no, protože se spolužákem furt streamu na Twitchi, na mém Twitchi, ale i občas na jeho Twitchi, tak streamujeme GTAčko. Tak budu moc rád, když mi tam dáte follow, ještě pár followů mi zbývá a budu mít 400, takže dávej tam ten follow, prosím, kolik je stál? No, ano, je to rád, jo. To zatím jde, ty vole. Bude stačit, už mám jenom tu Indominus? Jo, tu Indominus. Plasorna, ty vole, nejsem já teď na systému, no? Nejsem. Jo, jinak by the way, já budu muset zase točit i ty videa na toto, že? Na ty, jak dělám tyhle s tím s... No, dáme to, dá se tak říct. Na ten extra kanál, že? No, možná se o prázdně, jak už to pak ale budu točit. Já teď fakt nemám čas ani na ani točit tohle z toho. Fakt nemám už čas ani na točit Jurassic World Evolution. My full streamujeme GTA 5 online. Že já fakt reálně nemám čas na nic. Mám přetočení videa, což je true. Mám asi dalších 5 GTAček videa přetočení. Ale tak vlastně jedno vyšlo. Má to jenom kolem 50 zhlídnutí. No, myslel jsem si, že to bude trochu mít víc, ale to nevadí. Možná bude lepší do těch videí dávat i trošičku elevator music nebo něco takového. Protože já jak se nechci moc jako vystříhávat z těch map, protože my jsme hráli mapy a já chci nechat tu celou mapu v tom videu. Jako, když nám jedna část třeba bude jako trvat dlouho, tak to je jako logicky, že to vystřihnu nebo to zrychlím jako. To je logicky, to já udělám. Ale mně se jaksi nechce právě že vystříhávat nebo stříhat jako o to, aby chci prostě, aby tam mapa prostě zůstala celá až do finiše, že třeba někdo ještě bude potřebovat jako poradit kudy, tak třeba. Chápete? Já je uspím, protože oni jsou potýkavý jsem. Jakmile ten bude mít nad 70, tak bude zdrhat si není jedna. Lehni. Lehni. Aj tak seš. No, mám to střelit sám nebo co? Dobrý. Jsem šel za to já, už věděl, že je zle. Zlehnu. Opravte to. Opravte to. Kdo má nemoc? Retardovaný.
Ešte to vláčiť. Vláčiť. Vemujú tie poslednia. Pretože... Nemožný, že sa to zväčší, tá nemožná. Spraviť tohle. Vypeť privát. Ale ja im prúpal tut. Ja nemám pavel... Jo, ja som osadet. No, no dobrý, nic, na čem. Dobrý, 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 Alexík, za chvilku. Vás už môžu probudiť, že? Miu. Ty budeš do vody. To utopím. Ale cože? Ja budu muset udělat něco... Něco to, ty vole, pro... něco pro tu science, protože... Protože jak si nemám nic, no... Ona se možná vylitně, tím T-Rexem. Doufám. Oni říkají, že to znovu zvětší, jo. Dobrý. Dobrý. Co jsem chtěl nadávat? Nňu. Dá POV. Pro view. Já divím, že tohle nevadí, ale dobře. Ní. Ní, ní, ní. Já se nevyznám, když to není utočený. Tak. To je dobrý, tohle by se mi v RL líbilo. Kokos. No ale... No. Líbilo a nelíbilo, no. Kdyby utekl dinosaurus, tak kam asi... Nevím, ty vole, byl možná posraný, jak... Dábel. Ne, nebude ten T-Rex. Na zachvál. Ne, pamatuju, jestli tohle bylo všechno nebo ne. Mission, ingredients. Nechám, že to je dobré. Kde zas vypadla elektrika? Pravte to. Hle. Já se ani nepamatuju tyhle. To se... A to je tak. Bych mohl dát jen další. Další sem a další sem. To synta a metry... Nevím, metry něco. Za co? Jaha, za toho. Dobrý, dobrý. A rozumím se. To je zatím ale profit, vole, málo peniazy. Hele, T-Rex bude, oh my god. Pravte to. Rebooting, aha, rebootil. Protože to je instantní, on nevadí. A máme tady motherfucking T-Rexe. Motherfucking T-Rex. We are the point around which
which this whole operation turns. Having a high dino rating is essential to our mission. Tak, a máme tady T-Rex. Ty vole, tak ten je hodně na hraně. Tak to se jakože divím, no, ty vole. Main tail safety protocol. First and foremost, let's give our guests the show they've come to see. The ultimate T-Rex encounter. The roar of the crowd. The roar of our star performer. Já se bojím, že mu hodí komfort, ty vole. No to víš, že mu hodili komfort. Tak těbe jebe. No to víš, že mu to hodili, ty svině. A on začne jebat zrovna. Koti. Jo, oni mu jebnou, hele. Komfort. To je zač. Ej, kokote blbej. No jasný, že mu ho tam dále. Já kdybych to nevěděl, ty vole. Já ho možná zavedu k těm, vole, raptorům. Ono to bude lepší. Já ho tam zavedu, toho hajzla. Já vám říkám, že já ho tam zavedu. Ten jestli to rozhodl, jak mě jedno. Doufám se, tu hematku to nechám. Hodnej kluk, hodnej kluk. Zkuš ještě něco a dostaneš. Halo, tak co? Dobrý. Rebooting, dobrý, já už jsem se ty vole říkal, že ty vydržíš. Zkuš ještě něco a dostaneš. Flakanec. Ale zase. Agitated, já to nějakuji agitated, že se posereš. Zkuš běžet sem a zabím tě. No. Šikovnej, šikovnej. Běž do toho. Jebat, no pojď. No, boom, jsi debilní, že T-Rex. No běž si, no. Už jde do sem a normálně tě zabijem. Tam. Začíně být sem a normálně mě snu. Tak jsi debil. Jsi debil, asi debilní lidi. Tomu nechoďte, ne? Já nemůžu, jsem nejvíc zbrvený. Že? Zdrbána. Je hezký. Já se jakože celkem divím, že ty lidi, no dobrá, já mám dosti otázek, ty vole, ale málo odpovědí. On je debil. Jo, počkej, já jsem mu to vlastně zatarasil. Proto. No tak to jsem udělal blbec jak blbec. Toho člověka si nevšimne, jasný? Sorry, ženská. Dobré, vocáš. Dobré ho natahoval. To byla... Pak jako zkus utík, jako jebat sem a normálně mě nasadáš. No? Šikovný, šikovný. Ne, tak úplně stupidní, tam ne. Tam ne. Tam ne.
Oh, and that built and dinosaurus. What the fuck that bell? Oni dělejte už o snipete. Fakt že jo, ty vole. Jo, kreténa jsem ještě neviděl. No. Děkuju. Kámo, už ho střílejte, jinak už... A tady je to zastavení, takže v pohodě. Začnu. Tohle se bavit nebudem. Ask your friend, Dr. Malcolm. I když ty vole, tady by mohlo být výběh, že? Já ho asi takhle i nechám. Teď už to je to. Už ho střílejte! Kámo, zkus! Děkuju. Normálně hodím až někam do zády. Já musím to vypravit tady to. To se o mnohem skliknul, no. Oni už ho převážejí, to. Mě sere ještě, jako to. Já jsem říkal, že se tam něco splní. To nechtěl, ani. To je to. Kentro? Kentro. Tady máme jeba. Dobrý. Ale, už je tam fázi, nebyla. Počkej. Tak, tak to že? Jdu do tady toho výběhu. Jebnu toto. Víte co? Tu gateku tam nechám. Já ji tam nechám. Já ji tam fakt jako nechám, já to uložím. Nic, díky vám, že jste se koukali. Dávejte lajky, odběry. Dávejte follow na ten Twitch. Já se mezi tím jdu dělat to Indominus. Nic. A u dalšího videa zase bye bye.